Quando já tinha essa idade. Só que se tá falando com uma... Pelo carro, foi pra mim. Só tava pronto. Não. Tá bom. Pelo céu. Se tá... Ainda tá bom. Pelo sanitário. Mám backstage, chytám ruku, jdu sem, on se snaží bránit, jen mám to schovaný, hop, jo, když to nejde, mám dvě možnosti, jdu spodem, hop, dozad, hop, teď jak jsem tady, chytnu ruku, stáhnu, jdu za zády, bim, druhá verze, jsem tady, chytnu ruku, teď jdu sem, tady, vytvořím dělání podvání a dotahuji za zády. Jo, nikdy nechoďte nějak tady mat, jo, on vám po té ruce bude šahat, jo, když pojedete tady. To vždycky, jak to mám tady, tak se nejvíc za jeho zády. Jo, ten hlava, tady na hlavu. A teď jenom dělám takové nůžky. Paráda. No, takže mám backtake, ruka, schovám za bradu, vyjedu. Ruky od sebe. Jo, ty nohy? Popiš nám své pocity. Nekřížím. Nekřížte nohy. Jo, to ačím je dostehaj, ale nekřížím. Jo, držím to tady. Jo, a furt si kontroluju, aby moje hruď byla na jeho lopatkách. Jo, ať není tady, ani tady. Vždycky furt tady. Proč nečučí? Víš, co máš dělat? No, jo, ale...